1, budu 3. 3, 2, 1. Kuba je vítěz. Jednou týdně se scházíme na schůzkách ministrantů nebo školy a sboru, kde se učíme dané službě v kostele, ale také hrajeme hry a vzájemně se poznáváme. V kostele je pak nejen díky schole, ministrantům, ale taky díky pravidelnému úklidu a dalším službám velmi příjemně. Jsme radostní lidé a rádi sdílíme svou radost s ostatními, proto se jednou ročně sejdeme na plese a na dětském karnevále. Své každodenní radosti a starosti svěřujeme Pánu nejen při mši svaté, ale také během adorací, křížové cesty a dalších modliteb. Pomáhá nám to zůstat pokojnými a být schopni lépe vycházet s druhými lidmi. Zástupy lidí, já kráčím proti nim, mé oči vidí, na jejich tvářích stín něco hledají, pravdu však neznají a ani nechtějí. Nezastaví se, nemají chvíli čas, nezeptají se, kam kráčí každý z nás, co proti proudu. Protože je nám dobře a máme všeho dostatek, chceme se podělit i s těmi, kteří jsou na tom hůře. Přispíváme a koledujeme v rámci Tříkrálové spíšky, tradičně se také účastníme akce misijní naděle, pořádáme pápežskými misijním dílem a tak zdobíme a prodáváme perničky. Pomem slovo hlad, kdo půjde rád, světu pokoj dát, kdo půjde rád.
věříme a máme rádi Pána Ježíše a proto se o něm chceme co nejvíce dozvědět. Přicházíme tedy na náboženství a ti starší se scházejí v různých společenstvích. Tam se učíme o Bohu, modlíme se, sdílíme zářivky a poznáváme se navzájem. Mezinárodní hnutí, jehož cílem je vychovávat a sebevýchova lidí všech věkových kategorií. Poslání hnutí je podporovat rozvoj osobnosti dětí a mladých lidí, jejich duchovní, mravní, intelektuální, sociální a tělesné schopnosti. Proto také v naší farnosti funguje skautské středisko. Díky němuž se učíme poznávat své okolí, přírodu a umíme si poradit i v těžkých situacích. Na dnešní zkoušku jsem si pro vás připravila mapu a čeho je zjistíte, že vyluštíte šifru. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost. Hledejte nejprve Boží království. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost. Hledejte nejprve Boží království. Je mapa k tajemnému obrazu. Dobře, tak ji běžte hledat. Krále, krále, hledejte beránka, beránka a jeho království. Hledejte krále, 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 hledejte beránka. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost. Hledejte nejprve Boží království. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost. Hledejte nejprve Boží království. Rádi se učíme novým věcem, tvoříme a využíváme svých darů a schopností. Proto také v naší farnosti navštěvujeme mnohé kroužky. Je to třeba kroužek keramický, fotografický, divadelní a kroužek ručních prací.
jak v horách taje led, všechno chladné padá za kůrny. Vždyť já vidět chtěl, co na první pohled vidět není. Tak namaluj mi zem, když půlnoc střídá rozehnění. Jak vypadá slon. Máme rádi přírodu a také v rámci akce do kostela na kole vyjíždíme jednou ročně po mši svaté na kolech a poznáváme své okolí. Chodíme společně na výlety, zdoláváme kopce a nadechujeme se čerstvého vzduchu, který nám tady v Ostravě často chybí. Společné aktivity zakončujeme poděkováním Pánu Bohu a mši svatou. Neodmyslitelně patří poutě. Ať už se jedná o průvod na květnou neděli, pouť ke kapli svaté Hedviky či adventní průvod světel. Chceme v rozjímání putovat a tím i svědčit o Bohu ostatním lidem. Dnes ale chceme načerpat novou radost i sílu u Betléma. Narození Ježíše je vždy možností nových začátků. Malé Jezulátko je symbolem radosti, nevinnosti a nového života. Poklekněte tedy také u Betléma a spolu s námi se radujte a přijmejte pokoj, novou naději a sílu, kterou vám náš Pán přináší. Thank you.
všichni.